Když tadyhle chodím po tom depu a přiletěli jsme tím letadlem, tak mi připadá, že sotva jsem model předpárný z Dakaru 2016 a najednou je tadyhle Dakar 2017. Takže uteklo to strašně moc rychle a jsem za to rád, že jsem tadyhle zpátky. Myslím si každopádně, že ten plán v té hlavě má každé jasné, chce dojít do cíle. Jo, co se děje od první do 12. etapy, velká improvizace. Jo. Samozřejmě mám v hlavě to, chci třeba se dopředu dostat v prologu, ať nemusím jezdit vzadu se čtyřkolkama, který hrozně práší. Jo. Pak už si udržovat nějaký prostě tempo, třeba do půlky Dakaru a pak se bude rozhodovat zase u té Salty a pak potom dál ta Fiambala Belém. Startujeme v Paraguaji, kde jsme nikdy nestartovali, to další destinace, kterou člověk pozná tady. To znamená, budeme se potýkat s vysokýma vejškama, budeme se potýkat s kamením, jako jo, a uvidíme, čím nás překvapí v Argentině za Saltou ke konci pořadatel. Ale myslím si, že to je jenom zajímavý tím, že to startuje v tom třetím státě v Paraguaji. Po zkušenostech z minulých let jsem s tím neměl žádný problémy, tak jsem se nějak zvláště nepřipravoval. Budu to řešit, až ta situace tam naskytne a co bylo letos na Dakaru, nemusí být nyní a můžou nastat nějaké komplikace, ale nebudu stahovat kalhoty před bordem. Je to určitě těžší a těžší, hlavně závod jako takový se naprosto mění, zrychluje se to, ta taktika je úplně jiná, člověk se na to musí začínat jinak připravovat. Aby mu ten závod neutékl. Je to prostě jakoby na dlouhý rozebírání tady té přípravy všeho. Takže určitě každý rok je ten Dakar úplně jiný. Nepřemýšlím o tom, co bude za ty dva za dny. My potřebujeme plnit ty úkoly, které máme napsané jako každý den, aby jsme to prostě odškrábli od fajfkli a řekli si, máme to hotový a můžeme se pokračovat dál a s přibývajícíma dnama se budeme soustředit na to, co nás čeká dál. Jsem se chystal, takže jsem objížděl závody, co jsem mohl. Jo? Jel jsem zahraniční závody a plus seriál offroad maratonů, kompletní, co jsem mohl, a cross country. Když stojím tady před tím startem, jo, tak prostě nevím, do čeho jdu. Mám to vyzkoušený, jo, tady s těma přístrojema, jeden závod Merzovce, co jsme jeli dakarskou sérii, ale jinak tady to prostředí, nevím, co mě čeká.